Kdo určitě nemohl tolik slavit, to je 19-letý stoper David Zima, protože hned druhý den, navíc v Olomouci, musel skládat maturitní zkoušku. Ty vole, 9 poslední. No v 9 maturovat. Bez pauzy, kámo, ne? Na angličtinu a pak na zeměpis. Ve 12 jsem hotovej, vím, jestli jsem to udělal nebo neudělal. Zimi! Tak na maturitu, držte mi palce, vole! Držte mi palce, kurve! Jdu na to, vole! Zvládni to, zvládni to! Mějte se tady hoši, vole! Držím vám palce, vole! Mám zdraví, čus! Čau, slavisti, zdravím vás z Olomouce po úspěšně složené maturitě, naštěstí. A teď už mě čeká jenom spánek. Mějte se. Tak to byl čerstvý maturant David Zima. Ondřej se tady smál. Já bych chtěl být v té komisi. Jak musela vypadat ta maturita? Tak já doufám, že to dělal s rouškou tu maturitu, aby z něj netáhlo. Že? Krásný. Ježíš, ty mladý kluci vydržej, to je úžasný, já jim hrozně závidím. A teď jde o to, jestli třeba ta komise byla schovývavější, nebo ne. Já vím, že i Jaroslav Tvrdík se přimlouval na Twitteru, aby prostě tohle zohlednili vůči Davidu Zimovi, že ještě večer předtím hrál mistrovský zápas a myslím, že taky Jaroslav Tvrdík za to dostal takovou čočku jako od mnoha fanoušků, proč jako by to měl někdo zohledňovat. Tak co si jako myslíte, měli by to zohledňovat nebo ne? Tak já myslím, že to spíš psal jako odlehčenějc a určitě nedělat si žádný servítky, prostě to je úplně něco jiného. Já si věřím tomu, že ta komise třeba půlka z nich, nebo možná všichni fotbal ani nesledujou, jak znám učitele, nebo většinou to tak mám jako nastavený. Že... Znáš učitele, jo, nějaký? No už ne, oni jsou rádi, že jsem opustil sektor učitelský, jak říkal pan mistr, mimo tatovi, pan Švancara, on ten elektrikář nikdy nebude, ale my mu to dáme. No, takže myslím si, že to určitě, že byl našprtaný, spíš pochvala za to, že byl našprtaný a tím, že nepařil, tak určitě se mu to z té hlavy nevykouřilo. No. A ty máš maturitu v Brně, jo, složenou, nebo? Já mám jako maturitu života. To máme jako velikou a jsou vyučené elektrikář slaboprout, ale prosím vás, asi se zhodneme, jako, že mě nevolejte jako ne. Nějaký opravy. Nebo... Já mám jako vzpomínku na maturitu, já jsem skromně řekl, že já dělal jsem veterinární školu, ale to jsem byl nejhorší žák, který tam kdy byl. Já jsem řekl u maturity, že kráva má za rok 10 telat, tak mě vyhodili. Ale protože už jsem byl ve Spartě přihlášen jako fotbalista v roce 69, tak ti kantoři říkali tomu předsedovi, uliční to musí udělat, protože ten se tím živit nebude. Tak to máme stejně. Takže tak jsem dělal maturitu já.